Dobrý den, vítám vás ve videonávodu, jak nainstalovat nejnovější systém Mac OS X Lion na počítač s Windows 7. Stáhneme si oba dva soubory Mac OS X Lion Installer a Mac OS X Lion Firmware Files. Tento soubor si buď rozbalíme, nebo spustíme. V obou případech se nám rozbalí a zobrazí tato složka. Tuto složku otevřeme a nachází se zde složka Firmware Unlocker. Otevřeme ji a zde si vybereme Unlocker na náš software. V mém případě to je Firmware Workstation pro Windows. V něm se nachází dva soubory, Windows BAT a Windows 32 exe. Tyto soubory si skopírujeme do rootu našeho harddisku, to proto, že budeme spouštět v příkazovém řádku a nechceme psát zbytečně dlouhou adresu. Spustíme si příkazovou řádku a spustíme si soubor Windows BAT. Potvrdíme Enter a aktivuje se nám v programu Firmware Workstation možnost spouštět operační systém Mac OS X Lion. Vidíte, že bylo úspěšně dokončeno, můžeme zavřít a tyto dva soubory smazat z rootu, ty už nebudeme potřebovat. Nyní si znovu otevřeme soubor Firmware Files, který se nám rozbalil, a zde máme druhý soubor, který se jmenuje Mac OS X Lion. Otevřeme ho a vidíme, že zde máme předpřipravené soubory pro instalaci aplikaci Firmware. Tuto složku si skopírujeme tam, kde máme složku s virtuálními operačními systémy, například u mě zde. Tak, otevřeme a spustíme soubor Mac OS X Lion VMX. Otevře se nám automaticky aplikace Firmware Workstation. Dám Edit. Zde musíte mít alespoň 2 GB operační paměti, jinak nejde nejnovější systém Mac OS X Lion instalovat. Tak já si jsem zde například nastavím 4 GB. Dále zde máme nastavení procesoru, nastavení harddisku, který je nastaven na 40 GB, kdybyste chtěli, můžete si ho zvětšit přes Utilities a Expand. Dále tu máme nastavení CD, DVD mechaniky, nastavení síťové karty, nastavení USBček a nastavení monitoru. Dáme přidat, harddisk, vybrat existující a zde dáme Browse. Vybereme druhý soubor, který jsme stáhli, jmenuje se Mac OS X Lion Installer.vmdk. Toto je vlastně virtuální harddisk, který obsahuje instalátor operačního systému Mac OS X Lion. Dáme Finish. Vidíme, že se nám sem přidal 5 GB harddisk, který obsahuje instalátor tohoto operačního systému. A dáme OK. Nyní vše máme připraveno a můžeme zapnout náš virtuální stroj. Aplikace Firmware Workstation se nás ptá, jestli tento operační systém, to virtuální stroj, který jsme přidali, jsme buď přesunuli anebo kopírovali. Dáme kopírovali a dáme OK. Nyní už se nám spouští samotná instalace operačního systému Mac OS X Lion. Tento proces může na různě výkonných PC trvat různou dobu. Nyní už se nám spouští samotná aplikace Firmware, náš virtuální stroj.
teď tady spouští samotný instalátor. Zase tento proces může trvat různou dobu na různých výkonných strojích. Jak vidíte, již se nám spustila samotná instalace operačního systému Mac OS X Lion. Zde klikneme na Utilities, Disk Utility, klikneme na první položku, to je vlastně tento 40 GB hard disk, který máme ve VMware, dáme Erase, zde necháme Mac OS X Extended Journalet a pojmenujeme. Například takto. A dáme Erase. Potvrdíme. Nyní se nám sformátoval hard disk. A můžeme zavřít křížkem. Teď již pokročíme k instalaci, dáme Continue. To jsou licenční podmínky firmy Apple. Ty můžeme potvrdit. Vybereme hard disk, na který chceme operační systém Mac OS X Lion nainstalovat a dáme Install. Nyní už se instaluje samotný systém. Tento proces může trvat od 15 do 25 minut podle toho, jak máte výkonný PC. Po dokončení instalace se vás už systém zeptá jen na vaše uživatelské jméno, které si chcete zadat, na heslo, které si chcete zadat a pár jiných drobností. Tak vám přeji příjemné chvilky s novým operačním systémem.